Časté kolize nákladních automobilů s mostní konstrukcí a tramvajovými trolejemi v ulici Dukelských hrdinů donutili technickou správu komunikací už na začátku února tohoto roku instalovat v těchto místech detektor. Ten upozorňuje nákladní vozy, které nesplňují požadovanou výšku, aby neprojížděly daným úsekem. Tak toto zařízení funguje tak, že je kamerou snímána výška vozidla. Tato, pokud překračuje 3,2 metrů, tak toto vozidlo je zaregistrováno, včetně své SPZky, ta se objevuje na dopravním značení spolu s výstražnými blikači. Nejčastěji dochází ke stržení trolejí. Pražský dopravní podnik zaznamenal jen v minulém roce 51 těchto událostí. Opravy pak musí řešit speciální pracovníci a ve většině případů musí být použita i těžká technika. Kvůli tomu tak dochází i k několika hodinovým dopravním omezením. Nejčastější místa stržení troleje jsou v podjezdech výstaviště, Fidlovačka a také na zahradní městě. Technická správa komunikací je se zavedením detektoru v ulici Dukelských hrdinů spokojena. Díky tomuto zařízení došlo k výraznému snížení nepovolených průjezdů nákladních vozidel. Tyto se pohybovaly v únoru průměru za měsíc zhruba kolem 400 vozů a když jsme vyhodnocovali celý tento projekt, tak už to byly řádově desítky, to znamená, že v průběhu měsíce října to bylo 31 průjezdů nepovolených. Na základě těchto výsledků by měla být tato monitorovací zařízení instalována na dalších rizikových místech v naší metropoli. Technická správa komunikací chce ale do budoucna jít mnohem dál. Zařízení by mělo zasílat i pokuty na dopravní policii. David Vilček, Televize Praha.